Dobrý den, regionální zprávy jsou připravené, já také a doufám, že i vy. Pojďme se teď společně podívat, co vás dnes čeká. V ulici Spálená v Praze probíhá oprava tramvajové trati. Výlov rybníka Olšina přilákal návštěvníky i přes silný déšť. A učitelky ze Vsetínského a Zlínského kraje mají za sebou dvoudenní setkání. Tramvajové koleje na křižovatce ulic Lazarská a Spálená prochází opravou. V důsledku toho je přerušen tramvajový provoz v obou směrech v úseku mezi křižovatkami s ulicemi Myslíkova a Lazarská. Dopravní podnik hlavního města Prahy zahájil opravu tramvajové trati na křižovatce ulice Lazarská a Spálená. Postupně budou vyměněny všechny kolejnice a pražce. Ty původní pocházejí z poslední rekonstrukce v roce 1994. Tehdy byla volena technologie poměrně subtilních železobetonových pražců, které se ukázaly jako ne zcela vhodné, proto je nahrazujeme pražci dřevěnými. Ty by měly na jedné z nejfrekventovanějších tramvajových tratí v Praze lépe a hlavně déle odolávat těžké váze tramvají. Opravy jsou rozděleny do tří etap. My se nacházíme právě ve druhé etapě, protože v noci na dnešek skončila první etapa, výměna části kolejové konstrukce od Lazarské ulice. Druhá etapa znamená výměnu části kolejové konstrukce směrem ke Karlovu náměstí a třetí etapa bude v sobě zahrnovat mimo jiné výměnu té poslední části, posledního vrcholu kolejového trojúhelníku směrem k Národnímu divadlu a na újezd. Celá druhá etapa skončí 16. listopadu. Už od 8. listopadu, ale v rámci třetí etapy čeká Pražany uzavírka trasy od Národního divadla přes most Legií směrem na újezd. S probíhající druhou etapou oprav na křižovatce ulice Lazarská a Spálená jsou spojené také dopravní omezení a náhradní spoje. Z důvodu rekonstrukce tramvajové trati až do čtvrtka 8. listopadu obousměrně přerušen provoz tramvají v ulici Spálená s tím, že dopravní podnik zavedl speciální tramvajové linky 32, 34 a 36. Náhradní autobusová doprava během této výluky není zavedena. Bližší dopravní informace o náhradních spojích mohou cestující najít na webu dopravního podniku. Až do 30. října budou k dispozici také informátoři v reflexních vestách, kteří cestujícím poradí v českém i anglickém jazyce. První premiérou v letošní sezóně bude v Městském divadle Mladá Boleslav autorská inscenace Legenda 997. Jedná se o dílo, které divadlo připravilo k oslavám vzniku Československé republiky. Autorskou inscenaci s názvem Legenda 997 V+V uvedlo Mladoboleslavské divadlo. Hra byla připravena u příležitosti oslav vzniku Československa. To téma se hodilo, nicméně ta hra vznikla mnohem dříve vlastně než teď. Já jsem ji napsala před nějakými 8 lety a až teď v tuhle chvíli vykrystalizovala do této podoby, kterou to má v současné době. Hra je spojením příběhu svatého Václava a svatého Vojtěcha. Ti dva se samozřejmě nikdy nemohli potkat. Václav zemřel dřív, než se Vojtěch narodil, ale na divadle je všechno možné, takže my necháváme tyhle dva první české světce spolu mluvit, spolu řešit to, jací jsou vlastně Češi. A legenda 997, legenda V+V, já osobně vlastně vůbec nevěděl, co tihle dva mají společného. Diváky provedeme těmi nejstaršími dějinami. Snažíme se na to kouknout z perspektivy člověka, který žije ve třetím tisíciletí. Hudbu k této inscenaci napsala zpěvačka Radúza a tak se prvky činohry potkávají s prvky muzikálovými. Ona sice občas dělá scénickou hudbu do divadel, ale nikdy nesložila vlastně tolik písní, které se živě zpívají. Takže on to není muzikál, ale někam k tomu žánru muzikálu to trošku tenduje a myslím, že to je na té inscenaci to, proč by to divák měl vidět, protože Radúza je, myslím, jedna z nejlepších českých písničkářek. Legendu 997, která vás provede českými dějinami, můžete shlédnout v repertoáru Městského divadla v Mladé Boleslavi. Kyjovánek sice vychovává nejmladší generaci folkloristů, samotný soubor už ale oslavil 20 let. Slavnostní představení k tomuto výročí si nenechali ujít jeho bývalí ani současní členové.
Své 20. výročí nemohl Kyjovánek oslavit jinak než folklorním vystoupením. V sobotu večer proto patřilo pódium Kyjovského domu kultury jeho bývalým i současným členům, kteří v premiéře představili divákům ucelený celovečerní pořad. Je to pojatý stylem vlastně lidových tradic, v kterých se objevují děti v průběhu celého kalendářního roku, takže se můžou těšit na Tři krále, na Fašáňk, na všechny tady ty tradice, které známe, napadají mě svatojánské ohně, Mikuláš. Na pódiu se vystřídala téměř stovka účinkujících. Kromě stávajících členů souboru, kterých je kolem 70, vystupovali také bývalí, kteří tančili v jeho minulé dekádě. Soubor jako takový je přitom rozdělený podle věku. Zatímco v malém Kyjovánku jsou děti od 4 do 7 let, velký tvoří děti od 8 do 15 let. Součástí je také dívčí soubor Motovidlo s dívkami od 16 do 25 let, stejně jako mládežnická cymbálová muzika Kyjovánku. Ačkoliv původní soubor vznikl již někdy v 70. letech, jeho novodobou podobu založila právě v roce 1998 Hana Vašulková. Ty nejzajímavější milníky, tak určitě to byla ta první generace, která se dokázala vyšplhat hodně vysoko právě díky té Hance a byly to vítězství v celostátních nebo ocenění v celostátních přehlídkách dětských souborů, byly to zahraniční zájezdy a musím říct, že třeba teďka tato skupina, která teď je ta větší, starší a pokračuje, tak pokračuje úspěšně, opět se dostává do celostátních kol těch přehlídek, opět jezdí do zahraničí, děcka letos byly v Turecku, Motovidlo v lednu se chystá do Indie, takže ty úspěchy jsou a jsem ráda, že jsou. Zájem o folklor je mezi dětmi stále velký a o nové osobnosti a pokračovatele kyjovských tradic tedy není nouze. Kyjovánek čerpá z kyjovského Dolňácka a zvyky, které k tomuto regionu patří, se snaží udržovat i pro budoucí generace. Olšina je 650 let starý rybník nedaleko Horní Plané. Výlov tu probíhá jednou za 2 roky a vždy je to velká událost. Oblast kolem Olšiny se teprve před 2 lety otevřela veřejnosti po 70 letech, kdy byla součástí vojenského újezdu Boletice. Rybářům voda padající z nebe při sobotním výlovu rybníku Olšina zjevně vůbec nevadila. Po 2 letech se těšili na to, co voda vydá. Výlov i přes nepřízeň počasí přilákal na hráz stovky lidí. Počasí nám přeje, i když ne bohužel návštěvníkům, kteří by si přáli jistě lepší počasí, ale pro nás toto počasí je výborný, hlavně pro rybu, takže zatím jsme spokojeni. Očekávaná produkce nebo respektive výtěž z tohoto rybníka bývá kolem 300 metráků kapra, k tomu plus některé doplňkové ryby, hlavně amura a dravé ryby, kde se ten výlov pohybuje do 40 metráků. Nejvýše položený chovný rybník v České republice prý díky poloze letos netrpěl dlouhotrvajícími horky. Naštěstí my jsme to sucho tak tady nepocítili, tady nahoře, takže nějaký srážkový deficit tady nebyl. Je pravda, že po zimování nějaký úhyn byl, ale je to běžný, je to standard, nic neočekávaného, takže běžná váha ryby tady 2 až 3 kila u toho kapra. Mnozí návštěvníci výlovu se také podívali do otevřené unikátní bašty na hrázi, která obsahuje expozici o tradičním řemesle a šumavské fauně. Většinou sem mířili celé rodiny. S maminkou, s dvěma synama a s manželem. Přišli jsme se podívat na výlov Olšiny. Odkud jste? Ze Ševětína. Jak jste se o tom dozvěděli, to je poměrně dost daleko. Právě tady odsaď pocházím, z Nové Pece, mám tady maminku a maminka nám to povídala. Odvezete si sebou nějaký úlovek nebo koupíte nějaké hotové dobroty? No určitě si odvezem nějakou rybičku. Jak ty máš rád ryby? Já je jím a i chytám, takže dost je mám rád. No a dneska doporučíš třeba mamce nějakou rybku, aby tady vybrala, čemu dáváš přednost, kaprovi nebo amurovi? Spíš tomu amurovi, má lepší maso. No a ty si říkal, že sám chytáš ryby, takže jak se ti dneska ty kousky zdají, vychovali rybáři ty ryby dobře? Jo, vychovali, pěkný jsou. Vojenští rybáři přichystali tradiční podzimní událost, včetně naučně zábavného programu pro děti. Hned na několika místech také lidé mohli ochutnávat rybí dobroty a uvažovat o tom, kde a za kolik letos nakoupí vánočního kapra. Rybu si můžou koupit na sádkách ve Chvalšinách. Je možnost celý týden před Vánocema navštívit naše sádky.
s tím, že ještě budeme rybu vozit, jak již tradičně jsou lidi zvyklí tady v regionu, do Volár, do Horní Plané, do Křemže. Cenou stragery zvolíme až po výlovu a taky podle toho, jak se zachovají vlastně naši větší konkurenti, takže cenu pravděpodobně budeme přizpůsobovat jim. Učitelky ze Vsetínského a Zlínského kraje mají za sebou společné setkání. Zorganizoval ho spolek Líska spolu s Centrem volného času Alcedo. Jaké nové zkušenosti si paní učitelky ze setkání odnesly, se můžete podívat právě teď. Dvoudenní setkání učitelek mateřských škol ze Vsetínska a Zlínského kraje, které se dlouhodobě zajímají o ekologickou výchovu, připravil spolek Líska v Semetínské Hájence. Na programu byly nejen novinky z oblasti environmentálního vzdělávání, ale i praktické ukázky výuky nebo pomůcek. Mluvilo se také o financování různých aktivit. Jak ministerstvo životního prostředí, tak státní fond životního prostředí opakovaně vypisují grantové výzvy na budování přírodních zahrad a ve Zlínském kraji jsou školky tady v tom velmi aktivní a také velmi úspěšné a my v Lísce jim pomáháme ze zpracování těch žádostí, takže v podstatě bych řekla, že tady ve Zlínském kraji máme už kolem 50 přírodních zahrad u mateřských škol a také u základních škol. Dalším projektem, na který lze získat finance, je podpora výuky v plenéru s názvem Učíme se venku. To je celostátní projekt, který usiluje o to, aby paní učitelky chodili, nebo i paní učitele samozřejmě chodili s dětmi co nejvíc ven. A je to projekt, který jim i ukazuje praktické náměty, jak můžou učit venku matematiku, češtinu, samozřejmě přírodní vědy, ale i výtvarku a tady tyto další předměty. Součástí inspirativního programu byla i ukázka výukového programu o ptácích, kterou představila Kamila Křupalová ze záchranného centra Hošťálková. Vidíme, že je čím dál větší zájem o jednak ochranu přírody nebo o vlastně ta zvířata. Děti teda přicházejí, často ani neví třeba jak vypadá poštolka, jak vypadá káně. Vůbec nemluvím o tom třeba jak vypadá jezevec nebo třeba zblízka vidět lišku, divočáka a podobně. Takže tady toto u nás tu možnost mají, vlastně podívají se na takové zvíře zblízka, na některá si teda mohou i třeba sáhnout, máme tam i ochočené kusy a jak říkám, ten zájem je vysoký. Svou osobní zkušenost z centra Hošťálková měla i jedna z účastnic setkání, paní Jana Šenkeříková z mateřinky Hrobice. My jsme tam byli s dětma v pátek přímo v té záchranářské stanici v té Hošťálkové a bylo to tam úžasné, byli jsme tam přes 3 hodiny a další 3 bychom tam ještě s dětma vydrželi. Bylo jedna krásně a velice zajímavě. Povídala. K nám je nutné se objednat, je dobré teda buď napsat e-mail nebo zatelefonovat, domluvíme se vždycky na nějakém termínu. Chodí k nám pravidelně v létě tábory, my máme tam školy, školky, nebo i jezdíme přímo třeba do škol, takže není problém určitě nějakou exkurzi, případně přednášku udělat. Spolupořadatelem dvoudenního setkání bylo i Vsetínské Alcedo, Centrum volného času, které zde představilo i několik ukázek nových výukových programů, určených právě pro mateřské školy. A to už je z dnešního zpravodajského přehledu vše. Jsme rádi, že jste vydrželi až do konce a těšíme se na vás příště. Na viděnou.